Zdravím Tightrot, vítám vás u 18. dílu naší pouštní kampaně. Ano, správně 18., protože u celé zatracené 17. se mi nějak nenahrál zvuk. Nejvtipnější na tom je, že jsem neudělal vůbec, ale vůbec nic a zdá se, že už to zase funguje, takže já snad začnu věřit na zásah vyšší moci nebo kdo ví co. Každopádně se tam nestalo zase tak nic zásadního, akorát jsme dorazili tady Atény, trošku reorganizovali armády, no a teďko se chystáme zlikvidovat Spartu. Aby se kluci na tom světě necítili tak osamělí jako poslední, nebo teda jedni z posledních Řeků, tak ukončíme velice rychle jejich trápení a potom nás už čeká jen cesta do Egypta. Nejedeme ale na dovolenou, jdeme si to celé zabrat pro sebe, protože to zkrátka potřebujeme k vítězství. Mám tady nachystanou už jednu armádu, nově pojmenovanou partu bezejmenných, ten zbytek teprve musí dorazit. Jedna z nich půjde přes Sicílii a další dvě potom přímo do egyptského hlavního města Alexandrie, založeného Alexandrem, pokud se nepletu, na místě, kde mu zemřel ten jeho slavný kůň. Docela působivý pohřební monument, ale teď už dost vykecávání, převrátíme tak. Zlikvidujeme Spartu a vrhneme se dále do africké pouště. Ani ne tak do pouště, ale spíš kolem pobřeží a kolem břehu Nilu. Potřebujeme ještě k vítězství mimo jiné 46 měst. To znamená, že musíme zdvojnásobit rozlohu našeho území. Takže ať už chceme nebo ne, stejně se dostaneme do války s nějakými dalšími super frakcemi. Tak jo. Teď, tady máme level, takže level agenta, jsem hodil sice blbě, ale to nevadí. Přehodíme si vyhlásit válku, máte spojence, nemáte, jste na tom světě sami a velice brzo už na něm nebudete, jo. Proč jsem si tady dal dvě armády? Právě kvůli tady tomuhle z tomu vojsku, které potupně zdrhlo, to znamená, jo, my stejně jdeme jako posila, takže automaticky to rozhodneme, celé to zaberem, sejmeme Spartu přímo. Tohle vojsko vyrazí teda zpátky směr Sicílie. Ano, prosím, pěkně, děkuji. Tak, tady to přestavíme, uděláme hromadu farem, proč ne. Dal jsem stavět spoustu baráků. Tak. Jo, ty se dostaneš už rovnou. Dal jsem stavět spoustu baráků, co to jídlo bude, nebo budou velice rychle konzumovat, takže farmy navíc se hodí. Teď. Jo, ve Spartě nás čeká překvapeníčko. Dobrá, že by bitva, no, tak jo. Hoplité pikenýři. Na ty pikenýry si musíme dávat pozor. Harcovnická jízda. Hromada tady tohodle. Tak jo, útok. Taky jsem měl v plánu začít rozšiřovat naši flotilu. Ale to tak ještě úplně není možné, protože stavím teprve lepší doky. Nemá cenu stavět pofidérní základní lodičky, uděláme si aspoň jednu flotilu fakt luxusní a máme mlhu. Hodí se nám mlha do krámu? Asi úplně ne. Fajn. Tak jo, zahájíme rozmístění. Neměli bychom bojovat ve Spartě? Jakože v tom městečku, vesničce, chápete? A ne tady v těch kopcích? No to nevadí, to nevadí, takže tahle armáda, zase jsem si to přepnul, klasika.
Tahle ta armáda ještě není reorganizovaná. Což by mohl být trošku problém, ale já si myslím, že si s tím poradíme. Potřebujeme šetřit veškeré naše tady peltasty na nepřátelské jakoby píky. Na nepřátelské falangy, protože čelně to nerozmlátíme ani bychom chtěli. To určitě nedáme. Tak, vezmeme jízdu, jdeme dopředu. Naházíme to sem, jak to půjde, na nepřátelskou kavalerii plus se pokusíme sejmout jízdu. Oni mají harcovnickou jízdu, což je velice milé. A nepůjdeme tady to jsou totiž střelci. Těch střelců je to docela dost, ale oštěpaři by nemuseli být zase taky problém, pokud se nám podaří je jakoby spacifikovat. Tak. Wow, super, no, tady jsme si vybrali trošku blbou cestu, ale to nevadí. Náš generál to rozchodí, tady máme ty horší, tady máme ty lepší. Oni mají základní harcovnickou jízdu, to bychom měli sejmout, takže to by nemuselo být zase taky problém. Samozřejmě tady tohle z toho musí vyrazit kurevsky rychlým krokem a tady má zase mám nějaké úplně šílenosti. Okay. Tak. Já bych strašně rád. Jo, harcovnická jízda, dobrá. A já mám peltasty, to je v pohodě. Pokud na nás najedou čelně. Tak to prostě do nich vpálíme. Vpálíme. Okay, něco málo jsme zabili. Tak, pikenýři. Okay. Tak, vy pojďte sem. Vy pojďte sem. Tady máme lehkou pěchotu. Tak. Co ta naše jízda? Tak, zkuste tady sejmout tyhle chlapíky. Dobrý, ti jsou down. Už jako nic neudělaj. Teďko, kde jsou ty piky? Spartská mládež ne. Spartská mládež mě vůbec netrapí. Pikenýři rozmlátit. Oni docela dost klamou tělem, jo. Ti pikenýři. Ti pikenýři, oni mají sice štíty, nebo co to, jako vypadá to, že mají štíty. Ale nemají štíty. Oni mají v podstatě nulovou obranu proti střelbě. Po fakt to slova nula. Tak, jediné co na co si musíme dávat pozor. Ne, dobře, tady tíhle naběhnou, vy stojíte. Pikenýři. Tady to drží, super. Tohle je lehká pěchota. Tak, spartská mládež. Výborně, jak to tady vypadá? Oplité periokoj. Co je tohle? Spartská mládež je v klidu. Hoplité periokoji jsou taky v klidu. Ale pikenýři jsou problém. No ne, zůstaňte tady, kde jste. A vy to možná ještě začněte trošku stahovat. Harcovnická jízda, no to musíme sejmout. Tady vypadá.
Tak. Tak výborně, jak to teďko tady vypadá? Spartská mládež. Hoplite periokoj. Hoplite periokoj. A jo, ti pikeniři, oni mají tady tenhle kosoštverec, tak jo. Spartská mládež, charge. Pikeniři. Pikeniři. Hoplíte periokoj, vy se začnete trošku stahovat, ještě furt se musíte stahovat. Tak, řízněte to tady. Tam máme zaměstnané jednotky, ale to je trošku problém, jo, ale to nevadí. A ty pikeniry se dá naběhnout ze zadu. Nebo z boku. A to funguje víc než dobře. Tak. Jo, jenom určitě nechceme bojovat s královskými Spartany. To jako co tohle? Občanská žoldnéřská jízda. Zmátit. Vyjdete sem. Tak. Nice. Tak, naběhněte sem, vy tady likvidujte toto. Pikeniři mrtví, tady musíme sejmout celé tohle sto. Žolnerská občanská jízda, OK. Já vím. Tak. Jenomže my to tady celé zvládneme, jo, super, takže tady to vychcípalo. Ne, ještě ne. Vy nejste vůbec dobří na souboj, takže pojďte zpátky, to tady tihle s tím, oni to za to zaberou pro sebe. Tak, tady někdo umírá, ne, relativně jsou v klidu. Super, teďko, tady jsou píky, jo. Zaměřte tohle, stáhněte se sem, no když, zabijte tady tohle. Jak to tady funguje, jo, tohle je super. Tak, tady se potřebujeme dostat. Tak, výborně. Tady, tady máme nějaké ty. Tak, jo, super. Takže vy jste mrtví. Vy likvidujte pikeniry. Pikeniry. Vy naběhněte tady do nich dozadu. Protože tady nám jako budou chcípat jednotky velice brzo. To je docela masakr. Těch pikenerů je tady hromada, ale to nevadí. Takže házejte sem, když tady budete házet do tohohle chumlu. Ještě tam párkrát načaržujeme a bude to úplně zku, super. Co je tohle? To je těžká jízda, výborně. Těžká jízda, tady. Kde je ten generál? Tady. Teď je, kde je náš generál? Tady. A náš generál dostane buffy, všecky co můžeme si dát. Tak, tady máme dvě jednotky, takže to pošleme sem. Výborně. Okay. Překvapivě, Spartani nemají nejlepší... bacha. Jo, počkat, dobrý. Spartani nemají nejlepší ty... Pikeniry. To má Makedonie a ještě Epiruzy má luxusní, jako naprosto luxusní. A dokonce i Egypt má lepší. Tak, super. Takže vy, tady jsem. Tady máme hoplité, na ty pozor. Ole. Tak. No, dějte se, jak nás ti pikeniři drží prostě, jo. To fakt není dobrý úplně. Tak. Jízda pryč. Ale naštěstí my tady na to máme. My tady na to máme prostředky. Jak se tady probourat. Stačí se jim dostat dozad. Co je tohle?
Střelci, super. Tak, Cavaleros. Nemusíme pokračovat v bitvě, protože dobýváme město. Tak, tohle to dopadlo dobře. Tohle to dopadlo hodně dobře. Největší ztráty paradoxně udělala ta žoldácká jízda, akorát oni nám naběhli do lehkých kavaleros, takže tam to bylo jasné, tak. Byla zničena frakce, výborně, Sparta je minus. Sparta je minus a tady bychom mohli udělat nějaký průmysl, jsme dlouho neměli nikde žádný. Jsme dlouho neměli nikde žádný průmysl, takže si to tady švihnem. Předěláme tyhle ty srandy, proč ne? My chceme obchod. Tady, průmysl. Jo, jeden tenhle a pak uděláme i ten druhej. Prší. Tak, další cíl je... Je to Kréta? Nebo Rodos? Tohle je Kréta a Rodos je tady, ne? Pokud se šeredně nepletu, jako... Klidně může být. Jsem na Krétě nikdy nebyl. Ani na Rodu. Kde jsem to byl v tom Řecku? Já už nevím, to je špatná z roku zpátky. No nic. Jo, tady si dáme toto. Se Sicílie samozřejmě obilnice pro naši říši, než zabereme Egypt. Tak, taky máme pár nových agentů. Jo. Agentos číslo nová jedna, tak jde přímo sem. Ty seš tady, ty seš staronový agent, ty zůstaneš kde seš. Tak to dáme si, že chceme krást jídlo. Téhle z té partičce. Potom máme tebe a tady v poušti dalšího nového agenta. Umřel nám, překvapivě, umřel nám šampion. Takže jsme ho museli nahradit u tisíc synů, máme nového šampiona. Ta životnost je tady problém. Představte si, že by nám to žilo 4x déle. Jo. Koukám, že byste provedli drtivý protiúder, dobrá. Tak, no a teď. Tyhle dvě vojska, co máme, tady. Zamíří směr Rodos nebo Kréta. Myslím si, že je to Kréta, Kréta je větší. Na Krétu skákali ti za druhé světové války parašutisti němečtí, ne? To bylo 30 000, největší nasazení. Hrozně jich tam zařvalo a od té doby jich Adolf už nikdy najednou tolik nenasadil nikde, protože se o ně bál. Strašně jich tam tehdy zařvalo, no nic. A teďko. Máme 500. 500 to nejsou žádné prachy v dnešní době. Ukončíme tah. A nachystáme konečně pořádnou invazi. Konečně, kolik může mít Egypt měst? 15, 20, pokud zabereme Egypt a potom půjdeme na Tráky, tak už nám toho nebude moc zbývat. Šlechet, jo, taky nám minule pomřelo pár generálů, nebo co to bylo. A objevila se další frakce. Ty jsi nějaký lopaťák, tebe nechci. Co to je? To jsou nějací všecko... Libijské rudy. Tady máme něco? Jo. To jsou všechno nějací lopaťáci, to je hnus. Povýšení, učenec. Výzkum, přirozená smrt, No tak, teď nám toho zemřelo hromada. Všichni agenti jsou mrtví. Kam se potřebujeme vylodit? Tady jsou Egypťani. No a my se potřebujeme vylodit buď zde, anebo zde.
Já si myslím, že se vylodíme někde tady. Budeme bránit území Kartága. Jo, takže. Tyhle máme všechny. Umřel mi, jasně, umřel mi. Tak, ty seš tadyhle v Řecku. Dobře, tebe tady ještě potřebujeme nechat, protože tady je řecká kultura ve velkém, to třeba vymítit. A tady máme další level, to jsou takto a. A ještě mi umřel, šampion mi neumřel. Bo umřel? Můžu mít 4 šampiony nebo 3? Já si potom, až potom si naverbuju dalšího chlapíka. Ale můžu si povědět, jestli můžu mít 4 nebo 3 šampiony. 3, jasně. No, teď. Tady máme jednoho. Invazní flotila se blíží. Jo, a to jsou právě ty doky, které děláme, a už můžeme ty poslední. Jsou právě ty doky, které nám, jo, už nepotřebujeme růst, takže tady to předělám. Akorát. Takže předělám, předěláno mám, tady, jo, doky, jasně. Hromada jídla. Baráky na rychlost výzkumu. Jo, neměl jsem štěstí a ten výzkum se mi docela brutálně zpomalil. Taky jsem dělal určitá politická rozhodnutí. Snažil jsem se zlikvidovat pár nepřátelských těch, nebo nepřátelských, budoucích nepřátelských vzbouřenců. To mi úplně nevyšlo. Tam jsem utratil hromadu vlivů a peněz a materiál, co jsme dostali, tak rozhodně není lepší. No ale máme to nachystáno, pomalu a jistě. Tady jsou další Egypťani. Ten Egypt bude tak strašně mrtvej. To bude úplně pouštní blitzkrieg. Ukážeme Italům, jak se dobývá Afrika. Mor, kde? Já... Jo, ale už v Romu jedničce bylo, že Makedonie má větší šanci na mor. Prostě co chvíli jste měli mor v Makedonii. To byl hnus. A s takovouhle máme táhnout na Alexandrii, jo? No. Historicky vzato, ty armády často víc umírali na nemoci, než na nějaké bojové ztráty. No, to je pravda. Tak teď. Itálie je hotová skoro. Tady jsme to předělali. Máme čtvrtý level výzkumáků, což je super. Knihovny, vzdělanost frčí jako blázen. Tady uděláme nějaké další tady jídelní věci, ať nám ta potrava nedojde. Udělám pár baráčků a ty prachy jsou v haji. Diplomaticky na tom nejsme vůbec dobře, protože nám tady jako ubývá přátel. Jo, a chlapci tady mají tohlensto. Nevím, co s tím plánujou, nevím, jak dlouho ještě dokážou na tom moři být. Ale tak nějak počítám, že to město se ubrání jenom s posádkou, protože pokud ne, tak najmeme armádu žoldáku a vyřešíme to. Tak, už jsme u Alexandrie, jo, tady je maják. Maják na faru. Co navádí lodi do přístavu. A loďstvo. Loďstvo je v pohodě. Pokud se stihneme vylodit. A já bych to udělal možná. OK, tohle není dobrý. Vyborně. Občanská válka skončila, super. Výzkum byl dokončen, odhalen. Tribut z Kartága. Přijmem. Který bude v pohodě. Tak, máme riziko 0, už zase nemůžeme mít tu... Ale skončila občanská válka a ta věrnost naskočila do astronomických rozměrů, což je super. Tak, co se týče výzkumu, tady máme hromadu věcí. Jako fakt hromadu.
Tady o dobyvání to asi úplně nepotřebujeme. Já jsem něco chtěl. Já jsem chtěl hlubinný důl. To trvá ještě 4 tahy, tak to ještě asi ne. Tam totiž zvládneme vytřískat plus 5 k potravinám, to je fajn vždycky, a já si myslím, že půjdeme tady tohle. To je 2. Vydrž lodí. Rychlost. To je plpost. Tohle je super. Zase to je 4 a 5 tahů, to jsme ušetřili houby. Tak uděláme tady tyhle věcičky. Tak jo. Uděláme tady tyhle věci. Obležení. Minus 1 času. A to je dobré. Minus 1 času nepřátelského obležení. To se hodí. Jdeme na pyramidy. A předtím ještě tady toto. Tak. Vyhlásit válku. Můžete přijít jako posily, když jste loďstvo? Můžete, teoreticky, dobrá. Kratr nám to prostě umírá tím morem. Parta bezejmenných má tradici. Ne, tak to ne, tak její velitelka má level. Výzkum. Já to celé pomřel. Jo, počká, jsi nějaký senátor dospěl, ne? Jo, tady seš, chlape. A, že nic se nechceš. Neštví mě. Věrnost je parada. Zvěrnost je úplně suprová. To je skvělé. Tady ti hodíme hnedka něco, co ti bude dávat autorita, proč ne? Autorita je fajn. A plus... Ještě jsem něco chtěl. Ani kdybyste mě zabili, tak si nevzpomínám, co jsem teďko chtěl udělat. Jo, už vím, podívat se. Tak. Tihle tady mají... nějaké pouštní město a já jsem někde měl vyhlášky dané čistě jenom čistě jenom ať to rychle najdu a přesto jsem to nenašel a tady teda nahodíme vyhlášku, jo tady máme dokonce, tady nahodíme vyhlášku na věrnost, to je toto, tak a můžeme tady jsem někde zase nechal vyhlášku nevyhlášenou. Tak jo, to se potom předělá. Ale máme moc velkou opozici. Oni sice nemají vliv, nemají ty města. Ale to přijde, no, to přijde docela brutálně. Ty vlády, obchodník. Vítězná občanská válka, jasně, to 60, tak začne klesat postupně. Jsme získali oddychový čas na pár tahů. A potom zase začnou vystrkovat růžky. Tak jo, většině žíznivý jsou teda tady. Hele. Mrkejte na Kartagince. Ti provedli drtivý protiúder. A asi k ním pošleme nějakého diplomata, abych to viděl. O, že bychom k ním poslali tebe. Mohli by nám dát zase nějaké města. Tohle bych chtěl. Na Korzice. Na Sardinii, Korzika je tohle. Tohle bych bral, to by nám hodně pomohlo. Jo, a já jsem teď chtěl nakliknout tady, jsem si všimnul, že nemáme ještě 4. level baráku, tady předělat tohle. Prachy. Tak, hromada peněz, zahučela zas do tohohle. Jo, no jo, no, my teď můžeme vylepšit v podstatě na 3. všechny naše města. Což je fajn.
Akorát to sežere tolik potravin. To ještě bude masakr. Takže stavíme farmy zas, kde to všude jde. Jo, já jsem tady nedal krásdidlo. Tohle nám dost pomůže. Egypt by už neměl mít žádné spojence? Tam by to mělo být v pohodě. Tak, ta parta zdrhla. Celou osadu, kde? Yes. Rychlost výzkumu, doplňování, lojalitě. Dáme řemeslníky. Úspěšná diplomacie. O, to je drsné. Syn dospěl. Další. Pokladnice. Jo, my jsme splnili ten quest. Vypleň nebo srovnej se zemí. 11 různých sídel za 10 000. To je fajn. Na to se hnedka mrknem. Takže 11 sídel plus Keltové, s těma zrovna neválčím. Mám dvě. A tohle jsou vidláci, korelativně. Na ně můžeme se vykašlat. Tak, wow, mrkejte na to. Tak, tohle rozbourat, tohle přestavět. Ne, tohle rozbourat. Uděláme si tady... Tak, už jsme skoro tady. Uděláme si... Pošleme zase diplomata. Tak to, pošleme zase diplomata ke Kartágu. Super. Další syn dospěl, takže... Ne, hele. Tebe tam možná pošleme. Kdo by nás mohl kos kuchnout? Tiché Ruskové budou ještě problém. Tak, v podstatě teďko máme nachystané dvě armády, jo. It is an honor to serve you. My lord. Wow. Besieging settlement. Parada, no. Ten mor nás spacifikoval úplně neskutečně. Naštěstí máme posily. Srovnat se zemí nebo vyplenit? Knossos. Tak, tohle, jo, tady děláme průmyslovou provincii, jo. OK, tím pádem tady budou... Tohle to zrušíme a předěláme si to. Předěláme si to a zase nás to stojí strašnou spoustu věcí. Tak. Level, tohle, tady máme, no. Teď se musíme přeplavit a zamířit k Alexandrii. Což bude vtipné, protože ty naše jednotky jsou hodně rozbité. Ještě máme chvilku čas. Na moři my se nebudeme doplňovat, to je trošku problém. Našli jsme ale Seleukovce. Vy s náma budete kamarádi, kluci. A víte proč? Protože my vás zbavíme Egypta. Co zas? Dovednosti. Tak a ty zamíříš směr tady taky někde. Taky zamíříš tímhle s tím směrem a ještě tebe. My vás zbavíme Egypta, toho vy jste nebyli schopní. A udělá z nás to nejlepší BFF budeme. Tady je egyptská armáda. Dobré.
To je v pohodě. Naverbujeme tu flotilu. Nemáme pro flotilu žádný čupr název, takže to ještě musíme vymyslet. To znamená, někdo umřel. Dítě zemřelo, aj. Tak. 3, 2, 1, 2, 3. Agenti nezemřeli. A nezemřel ani žádný generál, zvláštní. Zvláštní. Jo, dáme si udržování, proč ne? To je dobrá věc. Kdo nám tady pomřel? Dítě. Nějaké manželky a tady, jo, máme nového krále. Dokážeš se oženit? Nedokážeš. Tak jo, tak Kartágo je v háji. Jo, a jasně, my se potřebujeme posunout ještě víc, protože tam se nedostaneme příštím tahu. Tak. Nachystaní. Jo, ta armáda bude v pohodě. Tak, možná nezabereme přímo Alexandrii. Možná ne Alexandrii přímo. Ale zkusíme zabrat tohle. Kde mám toho svého agenta? Agente, ty máš mini prťavou lodičku. Takže pojď prosím tě se dívat sem. Mrkneme se, není tady žádná armada. Takže já z toho udělám odrazový můstek celé tady tohle srandy. Tak, Itálie, jo. Tady chceme čtvrtý level a tohle to chceme zbourat, protože já potřebuju víc baráků na bonusy, co jsou. Tady tyhle dva druhé levely, chrám, kruci, ten chrám stojí peněz. Kašlu na chrám momentálně. Ok, uděláme si všude třetí levely měst, což nás bude stát hromadu peněz. Jako fakt. Ale ty příjmy z toho nejsou špatné a ty bonusové věci z těch měst taky nejsou špatné. Což mi připomíná, že bych možná měl nejdřív vylepšit věci, co vylepšujou jako kovárny a tyhle věcičky, že? To by asi nebylo úplně od věcí. Zaměřit se tady tímhle s tím směrem. Jo. Žádná válka? Výzkum byl dokončen. Tak. 7 tahů. 7 tahů. Jo, a můžeme toto. Ale to mi dá cenu a to já nepotřebuju. Ano. Tohle je lepší mnohem. Tady máme rybí trhy, veškeré obchody, oblasti, podobné věci. Dokážete vy se sem dostat už teď? Nedokážete. Dobře. My se tady zvládneme vylodit. Nepovolený vstup? To už by vás mělo varovat. A víte co? Rozjedeme to už rovnou, ne? Já si myslím, že to rozjedeme rovnou. Ale počkej, oni mají to nějaké spojence. OK. Nevím, kde ti spojenci jsou, ale je mi to celkem jedno. To bude někde v Blízkém východě nebo něco takového. Egyptské posádky jsou taky pěkně trapné. Já marně přemýšlím, kdo má nějakou použitelnou posádku na obranu. Jde o to, že tohle je úplně trash pěchota. Ta egyptská pěchota, to je strašné naprosto. To by mohlo, já si někdy udělám žebříček nejhorších jednotek ve hře, nebo ve hrách, nebo tak nějak. Ale
Ty žebříčky už existují, ona by to byla zbytečná práce, teoreticky. Tak. Tak to mohl bych udělat žebříček nejvíc cool jednotek. To by mohlo být, vůbec se nedívat na nějakou sílu, cenu a podobné věci, ale čistě jak moc je ta jednotka cool. To by mohlo fungovat. Tak, tady to přestavíme, tady. Potřebujeme chrám. Potřebujeme asi další chrám. Tohle není naše, takže tady to trochu spravíme. Tak, třetí level, jo? Třetí level. Itálii, Tohle. No tak, to je masakr. Nesmím zapomínat na chrámy, na výrobu na jídlo, protože jakmile mi to zase dojde, to už úplně vidím. Se to dostaví všechno a to bude -4, -4, -4 a až budeme hájit totálně s tím jídlem. Tak. Tak, nejste sice tam úplně, kde jsem vás chtěl mít, ale nevadí. Tak to. Alexandrie velice brzo padne, takže pojď na průzkum. Musíme najít tu hranici selokovců. Tady bude výprava úplně proti proudu Nilu. Tak, tohle jsme sebrali, tohle seberem, tak už budeme mít potom tu provincii celou. Komu to připadává, ty provincie? Oni se zase přehodili. Teď mají Řecko. Chápete to? Oni se normálně zase přehodili a teď mají tady celé Řecko, takže tohle. A tohle a Makedonii. A Makedonii. Takže Řecko, Makedonie, tady ta jižní Itálie a zbytek je náš. Dobrá. Musím říct, že se mi víc líbí ten systém z Thrones of Britannia, kde vy sami přiřazujete ty léna. Jo, vy určíte, kdo prostě bude spravovat tu zemi, že jo. A hlavně to potom je už, pokud to nezměníte, tak je to permanentní a nestane se vám, že já si někde dám vyhlášku a ta vyhláška je potom k ničemu. A hlavně to nedává žádné upozornění. Nebo teda nečtu ze zásady zprávy, co tady na mě, ne díky. Ještě potřebuji ten Egypt dobít. Nečtu ze zásady zprávy, co tady na mě tahle hra valí. Na začátku kola občas, jenom když mi něco cinkne tak jako do oka. Na co bych se asi měl podívat. Na Batea to je někde, to je ten Blízký východ někde. Ale i tak jsem si nikdy nevšiml. Chudinské čtvrtí, no já to jsem přesně věděl, že se to stane. Dovolit odmítnout, žádný nájezd na Kartago nebude. No, přesně tohle je důvod, co se vyplatí číst, protože někde tady budou chudinské čtvrtí a když vy nevíte kde, jako třeba teď jsem se dozvěděl, že v Aténách, ok. Jeden tenhle, hromada dolů. A toto. Tak. Mám ještě 6000, to si necháme na nově dobité města, budeme potřebovat. Tak jo, teď. Tady máme partu, to znamená ty vyrazíš tímhle směrem. Ty bys tady asi možná měl vyrazit taky, si myslím. Ale nevyrazíš, protože město ti dává bídu, jo? Dobře, nevadí. Zbavíme se města, žádná další bída už nebude. Tak to, zároveň plníme questy. A ty? A teď asi jako bys mohl teoreticky vzít. A jít oblehnout, ale... to bys mohl.
A tady to je nějak moc. Pojď zpátky a počkáš na posily. Já se nehodlám rozčilovat s žádným tady obléháním. Tady tohle zvládneme... Zvládneme to s jednou armádou? No! No tam je 20 jednotek. Povolat posily asi nebude úplně nejhorší nápad. Když ty posily máme. Tak. Jo, a tady to předěláme na obchodní. Už to není hraniční naše město. Čtyři, jo, tady máme, hromada levů, tak. Tohle může být, tady. Jasná věc, většině žíznivý to máte. Tohle. Tak, agenti. Tady mám jednoho, toho tady chceme nechat. 100%. Potom v Alexandrii si postavíme dalšího. Naverbujeme, dobře. A ty tady můžeš být v Řecku. V Řecku a potom tě asi švihneme i do Makedonie. Asi jo. Pouštní výdláci mají level. Tak, jak nám to krásně funguje? No. 4000, co s tím? Tady mám. A já už se úplně těším, až ty baráky budou hotové všechny. To bude tak zatraceně super. Až ty baráky budou vylepšené. Hele, jo! Jeruzalém, ok. Tak to si sebereme taky, no, když už. Když nedáte jinak, stejně potřebujeme ten počet měst, potřebujeme ty kvóty. Potřebujeme ty kvóty. Chybí nám Egypt, to padne Trakie a tohle to je hudba budoucnosti, ale ještě pořád nám chybí 39 měst. Trakie mezi tím dostává přes držku, ne? Možná, protože tady se to řeže. Aha, tyhle. Tady byla jiná frakce úplně. Jako Germáni jsou rozlezlí úplně, to je strašné. Tady jsou Germáni pro říznutí s různýma jinýma frakcema. Ale Germáni, ti se rozlezli hodně. OK. Pošleme oba agenty na tu frakci vedle, ukrademe jim potraviny, oni potom nic neudělají. Alexandria teďko právě umře na Batea. A ti taky jako se jim docela daří. Dost mě překvapuje, kterým frakcím se tady daří a kterým ne. Nájezd na Kartágo, co? Morálce všech jednotek, hej. My jsme uprostřed války. A vy stejně budete držkovat, že jsem vám nedovolil napadnout naše drahé spojence Kartagince, jo? Fakt? Aha, ok, takže tady nepotřebujeme posily. Nepotřebujeme posily, to zvládneme bez nich, dobře. Tím pádem máme free vojsko a můžeme postupovat i nám. Tak, flotila to přežila s nějakým záhadným způsobem. Chceme chrám, chceme tohle a chceme toto. Musíme znova vybudovat Alexandrijskou knihovnu. Že jo? Tady se... Úplně milimetr mu chybí, aby se tady dostal. To znamená, já tě pošlu potom asi někam dál. Ti pošlu někam dál, protože ty to zabereš příští kolo, že jo, hned okamžitě. Takže ty půjdeš tady, sice je to trošku riskantní. Zrychlený pochod na neprobádané území. Tak, potřebujeme posilu nebo nepotřebujeme? Nepotřebujeme. Sice budeme mít ztráty, ale... Přece jenom... Jo, no. Přece jenom už by bylo záhodno s touhle sérií pohnout. A dovést jí do zdárného konce, abychom se zase mohli věnovat něčemu dalšímu.
Mám pár pěkných ideí, co by se dalo dělat a vsadím se, že to nikdo nečeká. Takže, co teď? Co tady? Tady budeme mít... Jo. Tím pádem... Tohle. Tohle to zrušit a udělat tady všude jídlo. Tak. 14 000 jenom příjem, wow. Tak, vy jste zpátky tady. Tady máme armádičku, tady to je úplně mrtvé. Tak jo, Jeruzalém, ok. Jdi se tam podívat. Druhý agent. A můžeme nasadit všechny tady. To je krásná provincie, to má 4 města. Končí to Jeruzalémem. Oni jsou potom ještě dál, jo? Wow. No ale jakmile zničíme Egypťany, tak bychom to mohli, jo. Uděláme to následně, dvě armády půjdou kolem Nilu. Teoreticky, ono záleží, kolik tady ještě měst. 1, 2, 3, no. A všecko to má Egypt, ok. Tak jedna nebo dvě armády půjdou kolem Nilu. Možná jenom jedna a ten zbytek se rozleze. Dvě půjdou tam a jedna potom jako záloha, ta se vydá, kam bude potřeba. Ha? Vy jste taky pěkně v háji. Jo, ještě mám nějaké prašule, takže tohle a tohle. No nic, dáme si asi poslední tah. Nechci nahrávat za hodinu, když se, jo. Ale Egypt. Egypt jako vytáhnul hodně silné argumenty. Je to náš příjem za jeden tah. Příjem z celé říše, z celého císařství za čtvrt roku. To je dost. To je dost. Když se to takhle přepočítá, další povýšení. Přistalo invazní, co? Přirozená smrt. Zápal. Kde přistalo invazní vojsko? Nevidím nic. No, takže. Vezmeme tebe, protože ty můžeš žít tady hnedka. Jako prostě tady naběhni. Tady hnedka naběhni. Co asi bychom mohli dělat v Egyptě, než pěstovat obilí? Juuu! Nevím, jak se sem kluk dostal. Nemám nejmenší tušení. To je super, no, ale já jsem potřeboval podplatit tady tohle. Ano, ano, královští peltasti, to je hodně dobrá jednotka. Hodně dobrá jednotka. Se tváří, že to jsou jakože skirmishers, harcovníci, oštěpaři. Přitom je to parádní lehká pěchota, co má hromadu pilas. Oni mají snad 5 pilas. Brutal. Pikenýři, pokud Egypt sází na pikenýry, tak jsem ještě rád. Tak jsem vážně rád, že jsem si sehnal... Že jsem si sehnal tolik těch... Tolik... Tolik... Peltastu, jo, peltast je to slovo. Tak jo, tady potom pošlo asi jenom už, jo, tady půjde jedna armáda, ale která? Ty ne. Ty tež ne. Takže ty... Vyrazíš někde tímhle směrem. Okay. Ty půjdeš teda dál, jasně, to znamená, zabereš tohle město a půjdeš dál. Dál proti proudu Nilu.
Tak, agresivní styl nám sedí. Výborně. Jo, tady jsou všechno baráky na obilí. Tady je ten poslední. Takže dva vojska, tady to. Teď přemýšlím, jestli bych neměl naverbovat nějaké žoldáky, ať o to město zbytečně nepřijdu. Já si myslím, že by to možná mohlo jít. Separatisti, tady tenhle lopaťák, to je hrozné. Libijské rody, tady máme něco. Tak, chceme tohle, když taky budeme nahánět. A proti pel, jak jsem říkal, proti, jo, chceme. Tak, chceme je rozstřílet na Maděru. To by mohlo fungovat, a pokud zdrhnu na tu druhou stranu, no tak ji budeme pronásledovat, jo. Tam se nic nemění. Mohl jsem je taky pojmenovat na parta bezcenných. To by taky šlo. Ale oni mají pro nás hodnotu. To by byla klamavá reklama. Tak, ještě utratíme ty poslední prachy. Prachy se musí točit. A rozloučíme se. Já se jdu podívat, jestli se mi tentokrát ten zvuk nahrál nebo ne. A když ne, no tak nevím, co budu dělat. Když ne, tak se to stejně nedozvíte, protože tohle to neuvidíte. Ale nesmím si přesejvovat staré savey, než to zjistím. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase. Čau.